No, Hanka mi píše, že je u nás 16 stupňů v Česku, no. Ještě, že jsme odjeli, ty vogo, to máme sluníčko, nám to krásně vyšlo. Franta, nedívej se na něj zase s těma drakama posranýma, nedívej se, bo zase nám to bude chtít prodat, ty vole. Nedívej se tam. No, nic ne... O, dívej se na ty mladé holky, jak jsou potetované. Si ničí těla, ty vogo. Však počkej, až budou mít břucho a tím to bude celé natáhnuté škaredé, to tetování, se s toho poserou. Tam je baba saga, nedívej se, Franta, pojď, jdeme. Mami, už bude ten pán za těch 10 euro to chce za tohle hátko. Se platí? No. Jdeme pryč, pojď, dělej. Pojď. Ty vole, také apartmány, to bude stát balík, no, ty vole, to bychom si mohli tež koupit někdy, víš? Vidíš to? To není jak tělícko, ty vole. Pěkné to tu je.